Žaneta, zapoj mi tam ten kabel, ať můžu repovat. Všechno jde skvěle, nemá to chybu. Takže ahoj lidi, já vás zdravím u dalšího dílu ze Street Legal 1. V minulém díle jsme měli nějaké hlasování, ale to necháme. Já vám teďka chci ukázat něco, co tady vytvářím. Vytvářím tady safe, ve kterém budou všechny auta, které se tady vůbec vyskytujou. O kurva! Úplně se tady nelegálně množím peníze, ale to tady nebudeme teďka řešit. Nikdo nemá miliony. Teďka to tady to vypadá jako šrot, jo. On to teda jako šrot je, ale to je jedno. Kouknu se na parkoviště a vám ukážu, který všechny auta jsem tam udělal. A zatím teda ještě nejsou úplně všechny, protože já jako je musím procházet tou hrou, jo. Takže tohleto auto to znáte, to jsem tam dal na schvál, protože to jsem skopíroval z mýho saveu, ve kterém hraju jako přímo let's play. Tady je další, tady je Mahabo auto, tam tady vidíte, že jsem si udělal svoje samolepky. Tady různý motivy, tohle to je třeba nějaký rad style, to je taky skopírovaný z jednoho saveu, tak. Vytvářím tady různý jakoby motivy, no tady to jsou jakoby ty čtyřválcový auta a tohle to už je ta další třída těch aut. To vidíte, tohle to už jsou ty šestiválce, tady je Kuruma, kterou teda k tomu se ještě vyjádřím. Tady máme Kodrek. Tenhle ten se mě dost líbil, tady jsem udělal takovýhle styl bílo-červený, to se mě hodně líbilo. A tady je Sunset, k tomu se taky ještě dostaneme, a tohle to už jsou auta, který bych vám teoreticky ukazovat neměl, protože o nich ještě jakoby nevíte, proti nim budem závodit až teďka. I když teoreticky teďka, no to už jsou ty osmiválce, to je jedno. Takže jdeme na svůj profil. Já si ho načtu, to jsem vám chtěl jenom ukázat, že vytvářím takovýhle profil, je to teda docela dost času a všeho, protože přepisování těch kódů a vytváření těch aut a nákupy a všechno. A občas to třeba spadne, když už mám hotový auto, se to neuložím, ale to nevadí. Takže, jsme tady na našem profilu, máme tady rev limiter na 9000 otáček, no budíš. Celý auto komplet můžeme prodat za 20 200 dolarů, což není vyloženě nějaká extra vysoká částka, ale když si k tomu připočtem těch dalších 12 000, tak by to mohlo být docela dobrý. Mám tady koupený nějaký pružiny. Oni jdou na to koupit ještě jakoby lepší, ale asi nebudu nějak extra předbíhat. A co bych z toho určitě sundal, tak by se ještě teoreticky mohly hodit kola z toho auta, protože a jelikož si myslím, že... Já nevím, jestli mám vytahovat motor, ale ne, ten bude asi na nic, že jo. Do auta, který budu kupovat, tak si myslím, že ty čtyřválce stejně vůbec nejdou. To je jedno. Takže sundáme kola, ty si myslím, že by se hodit mohly. I když jsou to jenom sedmnáctky, my můžeme koupit devatenáctky, ale třeba za začátku si myslím, že by mohly být dobrý. Tak, teďka to auto můžeme prodat za nějakých 19 tisíc. Dobře, tady to je prásknutý. Chcem z toho sundat ještě něco? Asi ne, že jo? Nebudu montovat celý traktor kvůli dvouminutové záležitosti do... Já si myslím, že to je takhle všechno. Počkat, možná jo, flašky nitra. Ukáž nitro, nitro si vytáhneme, to se nám bude hodit taky. Tak, tohle to můžeme dát zpátky, to si nějaký žebrák ještě koupí, takovýhle vrak. To je jak kdyby to začali rozkrádat tady nějaký... No. A protože jsme chudí a máme málo peněz... Nikdo nemá miliony. Tak, prostě to auto takhle musíme rozebírat tyhle ty věci, ty a nám asi... Počkat, možná tlumiče... A pružiny bych si taky mohl vzít ještě. Pružiny by se ještě taky mohly hodit. No to ať si to driftuje po zemi jak chce, to mě je jedno. Brzdy máme standardní, takže tady asi z toho jediné, co by se ještě mohlo hodit, tak ty skrutný stabilizátory. Tak a tlumiče, počkat, tlumiče jsem taky kupoval. No tak si vezmeme ještě tlumiče. Super. Tak a teďka už to je fakt maximum, co jsme z toho mohli... sundat, takže za takových 17 000 bychom to prodali. 17 400, OK, bye bye, naše autíčko milovaný. A my jdeme koupit nějaký vozidlo. Smutný teda je, že máme jenom těch 29 000, za což možná některý auto, no, za což možná nic nekoupíme, ale... Abych se teda k tomu vyjádřil. Víte, že bylo hlasování, chci vám poděkovat za to, že jste tady jako celkem 31 000 a je to špatný. 26, hele, tak koupíme takovýhle vrak. A jdem do toho. Takže vám chci poděkovat za to, že jste tady fakt jako dost hlasovali a bylo tam 88 lajků, myslím, pro tohle auto, což je Kuruma.
jde do něj dát šestiválec. Bohužel já jsem říkal, že do něj jde dát osmiválec, ale to jsem se mýlil. Jde tam teda šestiválec, má na ho na zadek a dost se nám to auto líbilo. 15 lajků dostalo auto Z, což je tohle. V něm jsem teda, jako čekal jsem větší úspěch, ale to nevadí. A pak tam bylo asi 7 lajků pro tohle a asi 9 pro Kodreka. Což jsou auta s náhem napředek. To je zlá nemoc tohleto. Tak a my si teda koupíme tu Kurumu, i když je takhle v žalostném stavu ze 26 tisíc, anebo tady je v pohodě za 31, ale já ty peníze nemám, protože já jsem prodal nějaké ty věci z toho auta. Tím pádem beru Kurumu, někdo mi tam dokonce psal kup modrou Kurumu a já jsem, mi se toho jakoby neukládají, že jo, z toho, ty on dokonce nemá sedačku, no to nevadí, my jsme ji stejně prodali. Tak, takže první co uděláme, sundáme z toho kola, protože si myslím, že tyhle ty, co máme, ty nejsou vyloženě úplně nejhorší. Takže auto hnedka dostane úplně novej rozměr. Tak. Super. Co dál tady můžeme poladit? Hele, skrutný stabilizátory, ty mají těch 99%, tak ty můžu klidně prodat. Ty nám budou na nic. Aspoň budeme mít nějaký peníze na nějaký počáteční tuning. A tyhle ty kola, co mají 100%, tak ty můžu prodat taky. To jsou nějaký 16, my tam máme 17, ale širší. Tohle jsou 185, což je teda jako šířka té pneumatiky, 185 mm, takže 18,5 cm a tohle jsou 255, což je trošku rozdíl. Takže, tady máme flašky s nitrem, možná by se, jo, tam se vejde ještě jedna velká, a to už je pak celkem fakt nářez, jako. Já jsem ani nekoukal, co to má za motor, ale to nám je celkem jedno, my se stejnak de facto skoro celý přestavíme. Tak, co pak tam je za pružiny? 34 tisíc. Tyhle ty teda taky vytahám. Dám si tam ty svoje. A ty tlumiče. To asi, mám teda tvrdší ty tlumiče. Jestli je tam mám dát. Oni se budou blbě vytahovat teďka, že jo. Tak mám to takhle ještě rozhodit, asi jo. On se tady zase bude lagovat do země teďka. Pojď, já chci sundat. Dobrý, ještě jeden, tak to by šlo. A teďka teda 2100 a to jsou 34, my chceme ty 36ky. 36 a počkat, kde mám moje pružiny, ježišmarja, kam se podívám moje pružiny. 30, 36, 36 a 36, dobrý. Já bych si tam mohl dát úplně jako lowering pružiny, který teda to auto snížej. A teoreticky, počkat, mně přijde, že vepředu to auto, no, že jako vepředu vejš než vzadu, ale to vůbec nevadí, protože jestli jste koukali na revíf na tuhle verzi, tak víte, že tady se nejvíc na tomhle, nejvíc, nejhorší úplně na těch šestiválcích je, že si vždycky někde urazíte vanu motoru, takže já bych předek úplně tak jako neposazoval nějak extra nízko. V dnešním díle bych to auto tak nějak natunil, aby se s ním dal jet závody a ne do stylu, aby, jak to mám říct, ne, aby nějak luxusně jako vypadalo. Jaj bože můj. Takže budem se věnovat hlavně tomu, aby to dobře jelo, hlavně aspoň rovně teda. Ty krávo, to je čura. Kolik to má výkon, ukaž. Někdo se mě minule ptal, jestli tady jdou nastavovat vačky a tyhle věci, tak to bohužel teda nejde. Máme 282 koní, což je bídnej počet koní. A se dneska koukneme na to, čím bychom to mohli zvýšit, ale obávám se, že nemáme dostatek financí. A ty finance všechno od vás za... Na to, aby jsme tady s tím mohli takhle dělat nějaký, řekl bych, no, to slovo prostě. Tak, ale myslím si, že aspoň jedno turbo, protože tehle motor může být twin turbo. Máme teda 202 blok, 202 kubických palců, tak si myslím, že jedno turbo by tam možná přijít mohlo. My se koukneme do katalogu, nebo aspoň, já nevím, tyjo, ostřejší vačky tady kupovat nejdou, nebo takový věci. 202 blok a my máme koupenou, tady jsou desetiválce, to je smutný. 202, tak to je druhej nejmenší, ale zároveň druhej největší blok, který tady je. No nic. Máme 4000 a já teda nevím, kolik stojí to turbo třeba jedno. 4000. Když jsme koupili aspoň jedno, tyjo. No nejradši bych koupil obě dvě. Hlejte takhle, mám nápad.
teďka tu kupovat turba nebudu. Uložím si hru a zkusíme odjet nějaký závod, protože abychom měli peníze na, ty sázky, že jo. Tak, a zkusíme odjet nějaký závod, aby jsme si byli jistí, že tam můžeme nablít ty dvě turba. Tím pádem, já bych mohl prodat i nějaký díly z auta, ale počkat, přední nárazník třeba ten sundám, protože co kdybychom to náhodou někde rozšvihali. A limiter na 9000, ten bych mohl teoreticky zatím prodat taky, protože jsou to peníze a 9, no tak ono by to točilo i 12, tak můžu ho tam hodit. Jo, můžu ho tam dát. Kolik má ten blok procent? 100%, no tak si můžem dovolit ho trošku poškádlit. Mohl bych koupit ještě větší pneumatiky dozadu, že to jsou, dozadu měly jít 19, já teda nevím, možná by to bylo lepší, protože přece jenom ono to bude hrabat a vepředu bych mohl nechat klidně ty menší. Čiže teďka se mi prodal, no. Jsou to teda stáry, pola star, takže já tam teďka budu muset dát rychle, nebo on to auto spadne na zem, zase to jsem si neuvědomil. Takže star, ukáž, jak vypadají. Star 21 palců, ty tam nepůjdou. Půjdou tam 19 a my koupíme hnedka 9 palců široký. 9. Což 9 palců už je celkem jako, ne, dobrý, tak ono to leží na zemi, tím líp. Ty jo, ale teď to spadlo na zem, tak to jsem nepochopil, no to je jedno. Jde o to teda, že už tam máme 265, ale přeju 255, ale jo, tyhle mají ještě nižší profil, ty jsou na 35. No, vypadá to docela monstrózně, ještě s tím rozebraným frontendem. Jako frontend, to je anglicky jako prostě předek auta, to je jedno. A my teda se vrhneme rovnou na ten, do toho, na ty závody. Hra mi momentálně decentně spadla, ale myslím si, že by to nemělo snad mít vliv na vývoj naší kariéry. Já si tady opět dám závod, tamhle jde nějaký racingový týpek. O, pozor, auto. Ježíš Maria, tak ty jo, teď jedu já, ne, tady čekám už 10 minut. Omg, tak, další autobus, dobře. To je město autobusu tady, tamhle jde třetí, ty jo. Další auto, pozor. Ty jo, další autobus, to už ne. Co jsem... Tak, a uvědomil jsem si jednu věc, že jsem teda mohl koupit, já sice mám koupený nitro a máme ho 100%, jenže my nemáme střikovací zařízení na nitro. Takže to není jako moc, že by nám to nitro bylo k něčemu. Počkat, a když ten týpek je tam, tak já tam, jak já tam jako projedu? No, Puruma, vidíte asi, jakým způsobem jezdí. Já teda pojedu kousek zpátky, doufám, že tam bude někde nějaká odbočka. Protože když ten týpek je tam, tak já nevím, jak bych se k němu jinak dostal. Jo, tady to půjde. Ne, nepůjde, tak ty jo, a kudy se tam jako jezdí? To jsou nervy, ty pičo! To je nějaká mapa aspoň nebo něco? Tak to jsem nepochopil. No. Fakt nevím, jak se k němu dostanu. Čemu jde zpátky, hele. A jde po té cestě, ne? Nebo tak jako kde kempí. Ty to zde dá aspoň nějak v oběd, nebo já nevím. To není normální, kurva! Tam musí být prostě na té cestě, já teda nevím. Kde se nedá nějak načíst mapa. Ale... No tak to fakt nevím. A když tady zatroubím ještě na někoho, hele. Looking for race. O, teď tam jede někdo jiný. No tak to. Tak to jsou takový faily docela teda jako. Ten jde jak prase, ale. Jsem zvědavý, co to bude za auto. Jo, tohleto. Oranžovej pekáč takovej. No. My bychom mohli po nějaký zase rovince. A můžeme teda, jo, o 2000, tak to je dobře, já jsem si myslel, že bychom mohli jet o ty 4 a mrzelo by mě, že bych tam přišel o pár těch peněz, o který bychom nemohli jet, protože máme jenom 3800 a ne 4. Jedem. On nemá světlo, čum to je na to? Hoši, to je neuvěřitelné. No trošku, ty vole, jak to tam lítalo, ne, on něčo, ježišmarja, co, ne. O, ještě jsem ty světla sundal. No, tak jsme naši kurmu luxusně nabourali. To mě teda docela mrzí. Jo, ten autobus dělá dobrý barnout teda. Dobrý, no. To je šestikolka, má nahod na všechny 6 kol asi, jo. Zajímavý, no, teda já jsem to naboural. Ty vole, buď rád, že jsi celý, ty vole. Bohužel, ale tak výhra je výhra. A je to hodně bouchnutý? No, docela dost, no, když to tam nastrojím.
Je to bouchlý, jo, jako to mě mrzí teda, aspoň jsem to sundal zase, jako musím to brát takhle. 5999, mám nápad. Půjdeme do katalogu, koupíme si, no, engine, koupíme si to vstřikovací zařízení, ty vstřiky na nitro. Aby jsme ho tam mohli nacpat, stojí to tisícovku, no, přišli jsme sice o litr, ale myslím si, že tisíc korun nebo tisíc dolarů tady stojí za to, že jsme tady, že můžeme vstřikovat nitro. A jedeme na, nebo já si to uložím. Tak, kraftí a jedeme zpátky do garáže a zpátky na závodní dráhu do města, prostě jinak mám tady někde, kde mám džusíček, tady mám opět relax vyšeň. Yummy. Sice to teda není brusinka, relax brusinka, ale myslím si, že hlavně, že to je relax. A nebo hlavně, že to je džus teda, no taky možnost. A nebo hlavně, že to dá pít. Tak, jedeme dál. Můžete mi napsat do komentářů, jak jste spokojený s naší kurumou, kterou jsme si koupili. Někdo možná není. Dobrý, díky. Určitě se do komentářů nevyjadřujte, jak jste spokojený s mýma řidičskýma schopnostma, protože ty jsou v některý míře možná nedostačující. Tyhle, ty jsem tady protroubil, dobrý. O, tak pěkná rovinka, tak jestli tady bude start, tak bychom mohli třeba sem o 2000, pěkně. Jedem, kámo, jedem. Pojď, pojď, pojď. Prohrabem jedničku, dvojka hnedka. No, teoreticky, no, nám to trošku táhne do strany, nevím proč. Možná, jak jsem to poslal do toho autobusu, mi přijde, že to trošku plave, jako. Jestli bych dopředu nekoupil ty 19 taky třeba. Jo, trošku jsme asi škrábli tu vanu ze spoda, já se teda kouknu, jestli je hodně rozbitá nebo ne. Ale hlavně jsme vyhráli, ukaž, tak má 96%, no trošku podsuchaná je, ale není to nic hroznýho. Spíš to asi odnesla kastle, která má 92%. Že jsme pak udělali komplet repast, jo, že jsme si všechno rozebrali, ale no, to je asi moc z práce. Mohl bych koupit, no ne, nebudu teďka kupovat dveře. Zatím nám to auto potřebujeme, aby prostě jelo, takže to je nejdůležitější. A jelikož teďka máme těch 7000, tak já bych se tady pustil do menší úpravy motoru. A teďka se to uložím a když na to nebudu mít ty peníze, tak se to zase načtu. Myslím si, že to je takový docela dobrý řešení, když já se to teďka pořád ukládám, ale zase jako je to lepší, než abych prostě, no, víte co, než abych si potom řekl, no ježišmarja, já na to nemám, tak to budu skládat zpátky, prodávat ty díly. My nemáme ani okna na tom autě, no tyjo, to jsme dobrý žebráci. Tyjo, tak aspoň helmu bych měl sebou vozit, tyjo. No to je jedno. Jedeme dál, takže naklikáme si tady šestiválce a že bych koupil rovnou blok, ne, ten je drahý. Takže koupíme dva filtry. Air intake tube for twin turbo. Manifold pro turbo applications, jeden a ještě druhý, ten je tady, jedno turbo, druhý turbo, left to filter, dobrý, right to, počkej, right turbo to, jo, to by šlo. No a teďka bychom to měli mít de facto kompletní, to je nějaký levný, to se mě teda nezdá, že by nám zbyly peníze i na ten blok, tyhle, že bychom ho potom koupili, ale uvidíme. Trošku to tady potuníme, skrajem si některé věcičky, nebudeme potřebovat tohle, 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 ani tohle. No musím píčo sundat, daj hlavu, snad mě tlaká po šábík, ty píčo vyměnil jednu trubku, kurva! Převodovka je stoková, pětistupňová, teď co tam nablijem, svody na turbo, svody na turbo, další turbo, hadici na turbo, tohle, tohle, tohle a mělo by to být kompletní. Takže dámy a pánové, máme nyní twin turbo motor, ani jsem nečekal, že se k němu dostaneme tak snadno a v celku rychle a nám ještě pořád zbylo docela dost peněz. A to máme dokonce i nitro už, teď já se teď kouknu, kolik máme koní. Car info, tak 400 by to mít mohlo, tyjo, 580 koní, ty vole, to budou hrabačky, to bude driftovat jako prase. No, silnější kola si už bohužel koupit nemůžem, ale můžeme si ho opravit, tím pádem si trošku zvýšíme grip. Někdo, kdo kouká na tohle video a dělá do aut, tak si říká, jak sakra může opravovat pneumatiky. Ale
Já si doma dělám protektory, že jo, normálně si rozříznu rohošku, nalepím to tam a mám 120% vzorku. Ne, že jo, to já nevím, prostě takhle to tady je. Víte, že ve 2.3.0 tam prostě všechno se dá opravovat, ale pneumatiky si musíte kupovat nový, což je podle mě takový logičtější a i reálnější. Tak tady máme baterku, tak která má 90%, hele, kolik stojí oprava. Tyjo, $1, tak to jako teda to nedám, to jako tolik peněz jako ne. A co jsem ještě chtěl? Máme 4800, kolik stojí ten blok? Bych ho koupil rovnou? Já vím, že teďka jsem ho tam dával, jako zase bych to rozebíral celý, ale ono by se to vyplatilo. Hele, tenhle bychom prodali za nějakých teda 3000, tak to já ho vezmu asi. Asi jo, anebo tu převodovku. Aha. Tak zkusíme zatím koupit převodovku. Zkusíme koupit převodovku a potom bychom tam nabili ten blok. Takže v tomhle díle bychom vyžímali z toho auta fakt maximum výkonu, kdyby to šlo. Tak převodovka starter. Prodáme tu starou za 1700, což je ještě docela dobrý. A pneumatiky 90, 82. Já jsem si všiml, že v některých situacích to auto jelo trošku rovně, takže by bylo lepší, kdybychom vepředu měli trošku víc gripu. A to je zatím asi všecko, co jsme tady mohli s tímhle udělat. Bohužel se musíme smířit s tím, že to auto bude nabouraný. To vypadá. No to je jedno. Tak a já teda uložím zase hru. Save career a crafty. Zpátky do garáže. No a odjel bych to ještě tak třeba dva nebo možná i tři závody, aby jsme si mohli vidět na ten největší, nejsilnější blok toho motoru. Samozřejmě teda mezi šesti válcema. Já se ještě napiju relaxu. Ňamy, ňamy. Teď mě tak napadlo, jestli když to má těch 600 koní, jestli to bude dělat barnout. To bych si tady hnedka uvěřil. Tak ukáž. No, docela statečně. Pěkně palíme gumy. To jsme tady mohli udělat před dámou. Čum, čum, čum. Čum. Tak, paráda. Takže dnešní noc, jako, je ti to jasný, jo? Prostě takovýhle barnout, to jako, to se ještě nežrala. To jsem si vzpomněl. Pojď. Trošku jsem to zrazil, nevadí. Ježišmarja. To jsem si vzpomněl takový obrázek, jednu dobu to kolovalo na Facebooku, nebo občas to možná ještě někde uvidíte. Jak tam bylo. Řekla buď já, anebo auto. A teď tam prostě v obrázek jenom toho barnoutu, že jo. Jak týpek odjíždí od baráku, takže asi si vybral. Trojka, ty jo, co to jede jako. Musím říct, že jo, akorát mě zajímá, kde je ten týpek, proti kterýmu máme závodit, protože... Ty jo. Já tady teďka budu jezdit jako... No a zase jede někam na druhou stranu města. Hele, a jezdí jako prase. To můžete vidět na té mapě. Někam teďka třeba sem. Jo, jsme to máme převrátili, přetočili a rozmlátili. Ježíš, ale jak to skáče zase, čím teda to? Bum, bum, takový bumerang. Lol, ono to... Ježišmarja. No tak já ho tady budu nahánět, to je jako nějaká policejní, tyjo, pro následování nebo co? Tyjo, pěkně se nám to rozvolnilo. Pěkně. Nem, to už je právě ono, co jsem vám říkal, že když máte už takhle moc výkonu, tak už to auto řídit, to už není moc sranda. Pak je lepší si tam hodit nižší rychlostní stupeň, hele. Nějaký oranžovej, oranžová Kuruma. Wow. Teď teda nevím, kam pojedeme, já bych to vzal třeba až, jo, klidně to bych... To je pro mě docela přijatelný. Startujeme tady a pojedeme sem, protože já zatím nevím, jak se to auto ovládá, takže si dám radši ten závod delší, než abych se s tím někde přetočil. Hele, on je na chodníku, jo, to je dobrý teda. A auto má teda pěkný, musím říct, že ten bodykit nebo co to na tom má udělaný, tak se mi docela líbí. Teď se to chytne a začne to hrabat. To jste úplně viděli, jak se to auto smekalo. No, každopádně teďka si myslím, že už mu asi ujedem. Ještě nitro! Tyjo, tak rychlostní zkouška proběhla si myslím bez větších problémů a obtíží. Nevím, kolik jsem měl, jestli tam bylo nějakých 160 asi mil za hodinu. To je rychlost docela dobrá, bych řekl. Ale horší je se na ní dostat, protože pneumatiky 90% se opravíme a 91%. No já jsem si všiml, že tahle jedna hrabe víc. Nevím proč, nebo čím je to způsobené. Každopádně mám 5700 a dáme teda ještě asi jeden závod, no,
jako neovládalo se to vyloženě špatně, ale už je to takový, prostě když to mělo náhodou napředek, tak se to ovládalo úplně, to jelo jenom rovně, teďka to musíte pořád korigovat, aby to náhodou neodjelo někam do strany. Tady mě štou tyhle stromy, protože já přesně nevidím a kolikrát vyjedu a pak tam najednou auto, že jo? Nebo dokonce nákladňák nebo něco. Pojď kámo, ukaž, kde tady všichni driftujou, hele. Zkusíme se takhle otočit. No, skoro to šlo, ale u aut, co mají nahoru napředek, tak se to dělá líp, protože ta náprava vám to prostě, vám tomu napomůže přední. Jdem. Teďka to naštěstí nehrabalo, teďka pojedem kam, ale on jede sem, takže někam takhle. Taková stíhací jízda docela teďka. No. Tady ho někde potkáme. Ale to je zase on. Tyhle, já bych závodil o ty jeho části na tom autě, jako. A nebo o celý auto, teď proč ne, že jo. No, já bych to teďka nějak nepřeháněl, dal bych to třeba sem, co ty na to. Pojďme takhle a takhle sem, tak to by šlo. To by se mi docela líbilo. Tak. Jedem. Počkej, to je blbost, ne? Nevím kámo, kam jedeš ty. No dobře, tak. Tak, vole, ale. Ježíš omega. Abys kapal za rána! Protože já jedu sem, víš? Tak, teďka sem. Odevřeli se nám dveře, hele. No dobrý, pěkně jedeš. Ale tohle nemáš. Hohoho. Paráda. Já teda brzdím na ručku, ale on to vlastně moc toho nedělá, ale no, tady to radši ukončíme, nebo bychom to dáme poslali do nějakého, do toho obrubníku a tak dále. No, máme 7000, tak si myslím, že teďka nebude moc problém to tady rozebrat a udělat tohle. Katalog na engine a tady si takhle naklikáme šestiválec, největší šestiválec, co tam jde koupit. Takže tehle, zbyly nám 3000, což pořád ještě není málo a přitom ještě, když si tak vezmu, tak prodáme tyhle ty věci, že jo? Tak, a jdem na to, takže sundáme tohle, sundáme, můžu sundat řemen, alternátor, trubku, turbo, svody, tak, svody, vanu olejovou, teďka sundáme starter, převodovku, spojku, setrvák, no jo, je to tam. Jo, dobře. Teďka svody. Nebo respektive potrubí na vzduch, takže svody jsou spíš od vejfuku. Nitro. To jde sebrat. Jo. Vstřikování a ještě hlavy. Klikovku. A teďka už jenom blok. No a teďka tam dáme tohle a teď tam nablijeme všechno. Jo, pozor, oni tam nejdou dát hlavy, hele, tak on to bude mít ještě větší výkon de facto, protože, než jsem si myslel, protože my tam dáme ještě velký hlavy. Takže, katalog, a tady si musíme naklikat hlavy pro ten větší šestiválec, to jsou 72, tak ty by tam mít mohli. Co vy na to? Asi ano. Tak, a tady někde dole budou. Tak, no a teďka už by tam mělo jít všechno normálně takhle postupně, tak jak jsme to rozebírali. Tohle je docela dobrý, když takhle skládáte ten motor, klikáte na ty součásti takhle jakoby za sebou a no a máme to tam všechno, to by šlo. 90% tohle blok můžeme prodat, má za 3000, to je dobrý. Za tyhle ty peníze bychom teoreticky mohli koupit i nějakou součástku na to auto. Možná by bylo dobrý koupit dveře a možná i kapotu. Koukneme se do katalogu, co pak pěknýho tady prodávají. My potřebujeme řidičovi, teda spolujezdcovi dveře a kapotu, tu bych koupil klidně standardní, ale mně se třeba líbí tato docela. A tyhle dveře. Tak. No, už to začíná vypadat jako auto. Nemáme tam bříšku a to světlo, no já jsem tam narazil, no to bych musel rozebrat celý auto, takovou generálku udělat. Ale to by vlastně nikoho nebavilo tady koukat na to, jak to rozebírám, takže to se mě dělat nechce. Front grill a tam není jiná možnost, takže koupíme
mřížku takovou, jaká je. Vypadá to docela dobře a teoreticky ani v té oranžové by to nevypadalo blbě. Ale my si z toho uděláme pořádný Ferrari. Jo, to vypadá hustě. Samozřejmě červená tam nemusí být, není to nějaká extra nutnost. Chybí zrcátka v okna, já vím, ale bez nich to taky pojede, si myslím, takže bych to až tak jako extra nějak neřešil. Uložíme si to sem. Tak, zpátky do garáže a nevím, jak je teda video dlouhý, ale no, asi se kouknu, jak je dlouhý video a podle toho ještě odjedem nebo neodjedem nějaký závod. Máme tam nějakých zhruba 30 minut, takže taková půl hodinka, půl hodinkový video. A já bych tady ještě teda udělal takovou opravu auta, kouknul bych, jestli nějaký díly náhodou nemají méně procent, než je zdrávo. Tyhle ty takhle opravíme, aby jsme někde po cestě nestratili a odjel bych teda ještě jeden závod. Tak, 90, šasy, no šasy teďka neopravím, že jo, šasy prostě, ale rear bumper 66%, to je docela nebezpečný. Takže jsme klidně mohli někde ztratit. Trunk, toto, dobrý, tak toto to už má takový normální procenta. Dobře, auto by teda bylo asi teďka v pohodě, akorát máš moc výkonu. Okay, my jsme teďka složili ten nový motor, že jo. Carinfo, ukáž. Ježišmarja, my máme 700 koní, no ty vole. To zase bude ovladatelnost, ježišmarja. Každopádně, když budeme kupovat nějaký auto jakoby pro osmiválec, tak tenhle motor si budeme moct vytáhnout a ještě chvilku s ním jezdit. A nebo bychom teoreticky další třídu mohli odjezdit i s tímhle autem, ale myslím si, že bude asi lepší, když ho zase vystřídáme, protože samozřejmě je to lepší tady vystřídat víc aut. Tak a jdeme do zase do ulic porazit nějakého statečného bojovníka. Jedem. No tak to jsem zrovna nechtěl na zpátečku, ale jinak beru. Tak. Zdar kámo, ty tady teďka určitě koukáš, kde kdo jezdí, takže nám řekneš, kde tady kdo driftuje. Počkej, já jsem nechtěl jít domů. Ne, o můj bože. Hoď tam tu sůl na někoho tam z okna. No. No. Tak se nám nezakuckej. Tak ty nám řekneš, kdo tady kde jezdí, driftuje a chce přijít o své drahoceně vydělané peníze. No, my jsme to nebyli my, kdo přijde o ty peníze, ale když si nastavíme dlouhý závod, tak ono to většinou jde. Když se někde nepřetočíme nebo takhle, ale on to jako na tu trojku. Já jsem ten blok možná tam. Je, dobrý. Já jsem ten blok tam možná dávat neměl, protože ono to je nějak moc živý to auto. Ale teoreticky mám nápad, ale to by znamenalo, že vy byste si nevybírali auto do příští kategorie, kterou jakoby my pojedem. No, a možná bych vám ho tak, jako, když vám o něm řeknu o tom autě pár informací, tak byste ho možná vybrali i tak. Tak, ale nebudu zatím předbíhat, zatím to teďka není nutný. Tady to málem jeho driftem, ale. Tak, pojď, brzdíš, viď, taky chceš závodit. A my pojedem třeba sem, to by šlo o 2000. Pohodový peníze. A jedem. My tam máme to nitro, který nám je teda. Tyjo, benga, jo, odkaď. Který nám je, jak by řekl můj bratr, úplně k piči, protože. Počkej, nerad bych tady někde rozsekal vanu. Tyjo, pěkně jsi to nakoupil, co kámo? On pořád jede, ale. Tady by to chtěl asi přibrzdit, potom, pozor, nějak se nám to rozvolnilo. No, tak teďka mám co dělat, asi zaplatím tu pokutu, protože když teďka pojedu rovně, tak rozbiju nárazník. Takže zaplatíme pokutu. Kolik jedu? 40, to bych neobrzdil. To ne, takže jsme zaplatili pokutu, 200, jasný. Ale myslím si, že se nám to celkem vyplatilo ještě. A můžem koupit přední okno. Ty boční si myslím kupovat nemusíme, protože my jsme těžký tuneři, který mají 95% času stáhnutý a poslouchají největší hiphoperskou hudbu, takže asi tak. 94% opravit, jako nevím, po každým. Jo, ale my jsme urvali jeden práh. To je celkem nemilé. No. To se nějak časem pořeší. Kolik mají ty nárazníky? Je dobrý, my jsme tady bourali bokem, jo, ale my jsme bourali tímhle bokem. Jo.
Tak já nevím, to je divný. Odjedu ještě jeden závod a potom už bych to video asi ukončil, protože já ho pak musím hrozně dlouho uploadovat a tak dále. Tak a myslím si, že by vás to ani nebavilo na to koukat, jak tady pořád okola jezdím. Tak. Já je, tak to jsem trošku jsem do toho přimáčknul brzdu. Mě to trošku smeklo. No, Barnu to dělá dobrý. Ale tato číča v červených šatech by se úplně luxusně hodila do našeho červeného auta. Ale asi nezbalíme, takže to chce nějaký prostředky vymyslet. Taky si nedá říct, jo, no tak nic. Tak my jsme se snažili. Auto se snažilo, pneumatiky se snažily, a ona nic, no tak nic. Tak se nechá zbalit tam na ten autobus třeba. A teďka nám týpek ujíždí. Brutálně ujíždí. Já se snažím tady jet jako dávkovat ten plyn nějak střídmě, ale že to je kolikrát složitý. O, brzdi. Tam je, vidím něco zeleného, ale nějaká zelená žába. Dobrý. To je Z? No tak toho předjedem. To má jenom čtyřválec, i když může být oturbené, já neříkám jako, ale přece jenom je to pořád čtyřválec. Teďka někdo namítne, že čtyřválce stačí, když turbo tlačí, ale přece jenom je to čtyřválec. Jedem. No nemůžeš jet, viď? No. Tak to jo, no, teďka jsme ho trošku vochtali, ale ježišmarja. Tak to bylo nemilý tohle. Tak kdo jinému jámu kopá, no jo, no. Ne, nepřetáčej se. No ty skoky ty jsou hodně nebezpečný, jako protože tam to auto, ty kola se začnou protáčet a potom když dopadnete, tak už to hrabe, že jo. Brzdi, dobrzdil jsem to. Takový kouř za náma, dobrý no. Ale když to tak vezmu, tak my jsme ztratili tu mřížku. Což není zas takový problém, ale jsem zvědavý, kolik bude mít ten nárazník teda. No, teďka už ty závody začínají mít takový co do sebe, protože opravdu už jsou takový jako 92% to je docela jako dobrý. 99%, 99, no tak já koupím zase tu mřížku teda. Takže ztratili jsme jakoby 300 plus nějaký ty náklady, takže asi takhle celější dám černou. To vypadá dobře, to se mi líbí. Plus nějaký ty náklady, takže třeba opotřebení pneumatik, což je nějakých 64 × $2. Tak $69, jo! 69, paráda! Nedostávám takovou radost, no to je jedno. A ještě bych koupil možná ten práh na bok. Možná můžeme koupit dva jakoby prahy jiný. To je left a nám chybí right, že jo? Right side skirt. Ale koupím ty stejný, protože je to zbytečně peněz vyhazovat, že jo, to je prostě takhle. Takže, tohle tady nalakuju. Part. A je to. Takže doufám, že jste si užili dnešní video, ve kterém jsme dali dokonce i dokupy auto. Udělali jsme z nějakých, kolik to mělo, možná 300 koní, možná ani ne, já nevím. Jsme devátý, paráda. A udělali jsme z toho 700 koní, což už je nepředstavitelný výkon docela pro někoho, asi pro většinu možná. 700 koní, tyhle, co tady u nás má 700 koní, no tady prostě, no dobře, vezměte si třeba 7 oktávek vedle sebe a dostanete výkon 700 koní. Ne, já nevím, že jo, ale prostě 700 koní na jedno auto je fakt hodně a je to hodně i na pneumatiky 265, si myslím. No ale co se dá dělat, máme tam i nitro, takže si myslím, že takových 850 koní by tam třeba být mohlo. Máme teda celkem pěkný auto, myslím si, že dnešní díl se docela povedl, i když tam byl ten fail s těma hasičema, když se mi pak na konci sundal, ale myslím si, že to se dá tolerovat. A ještě se chci vyjádřit k tomu, jak jsme hlasovali v minulém díle, vy jste říkali, že se vám líbí ty vložené reakce, byly tam asi jenom 3 lidi, kterým se to nelíbilo, tak si myslím, že to nějak třeba přežijou a ty reakce tam budu vkládat dál, i když je to hodně náročný na čas, ale nebude to třeba úplně vyloženě každou minutu, dám to třeba jenom, když bude příležitost. Dobrý relax. A myslím si, že to bude v pohodě. Takže vám díky za sledování toho videa, díky za komentáře, dokonce dáváte i lajky a tyhle věci, takže to vám taky děkuju a zatím se mějte, smějte, čuset, zhnuset, zatím zdarec. Auto slušně jede, už to má grády. Čikán je dobrý člověk, navěký kámoš. Čikán všechno unese, tak mu gazo nalož.